A je to tady, dámy a pánové, za chvíli se dozvíme, kdo bude velkým finalistou a respektive vítězem závodu mistrovství České republiky. Je tam trošku zarazená Rubiana Hošková, která byla jako velká favoritka, a další, kdo nám tady padá, je Filip Bačka na čele závodu s 524, Max Raškov na druhém místě, Dominik Semenešín, Artur Kohoutek je tam na místě čtvrtém, před ním ještě jednou cíl, týmový parťák z Benátek, to by měl být Patrik Jeřábek. No a neslyším fanoušky, fandit jedou! Max Roškot na první místě na dvojce jedoucí 418, Dominik Semenešín. A dámy a pánové, je mi ctí představit prvního mistra republiky pro rok 2021 v kategorii 6 se stává Max Roškot. Místo druhé číslo 418, Dominik Semenešín. A třetí.